Momentálne pripravujeme v Národním divadle operu Leoša Janáčka, alebo teda opernú bilógiu Leoša Janáčka Výlety pana Broučka. Sú to vlastne dve operné diela. Prvým je Výlet pana Broučka do Mnisíce a druhý diel je vlastne do 15. století. Táto opera je výnimočná tým, že v nej Leoš Janáček vychádzal teda z prozaického námetu, zo satirickej prózy Svatopluka Čecha, Výlety pana Broučka. A teda v takom ako keby kontexte jeho tvorby zaujímajú také zvláštne postavenie, lebo naozaj je to de facto jeho jediné dielo, kde vychádza z nejakej humoristickej predlohy. Janáčkova opera Výlety páně Broučkovi je zajímavá a unikátní tím, že to je jediná Janáčkova opera, která je napsaná přímo pro Prahu. Po úspěchu Pastorkyně v roce 1916 zde v Národním divadle v Praze, kdy byla slavná premiéra, po dlouho odkládaná, řekněme po dlouhé době, kdy Karel Kovařovic vlastně Janáčkovi dovolil a rozhodl se uvést toto dílo a znamenalo to de facto opravdu rychlý start Janáčkových skladeb a oper i na světová jeviště. Tak po tomto úspěchu byl Janáček tehdejším dramaturgem a pozdějším šéfem opery Otakarem Ostrčilem přímo inspirován k tomu, aby napsal druhý díl, nebo respektive aby napsal další operu pro Národní divadlo. Janáček se rozhodl použít právě Výlet pana Broučka do Měsíce a připsal na, skoro se dá říct zjednodušeně, objednávku, vlastně ten druhý díl Výlet pana Broučka do 15. století. Tajné chodby, tajné šaláře, lidé uměli se také zavrtat do země. Nejdřív jsme na Vikárce, blízko hradu, u pivečka. Pak je velká akce na Měsíci. Krásy lůdy, projdi v kázi, boj se vrázi, miluj vázi, v kázi, vázi, nebo vázi. Teď jsem v 15. století a to jsem domšík od zvonu. Pan Brouček vznikl před 130 lety, Svatopluk Čech napsal ty své romány v 80. letech 19. století a číst je obrovské dobrodružství a velká zábava a člověk se tam musí smát nad tím, že vlastně jsme za těch 130 let zůstali v jádru úplně stejní. Co se týče výběru solistů, tak jako každá Janáčkova opera, ale musím říct, že tato je to ještě o dvě patra náročnější, bych řekl. Je to těžké obsadit. Janáček používá, jak je známo, a jsou dochovány zde poznámky z prvního uvedení v roce 1920, kdy řada pěvců to považovala za nespívatelnou soudobou operu tehdy, odmítla tu roli vůbec přijmout nebo nastudovat. První to, co vám prozradím, je to, že tohle je můj první Janáček v životě. Já jsem v životě předtím nespívala žádného Janáčka. Tak se tak pomalu seznamujeme a myslím si, že je to asi to nejtěžší dílo, který jsem si mohla vybrat. Hlavní roli je Jaroslav Březina, který nejenže dostojí těm nárokům partitury po všech stránkách, pěvecké i herecké i interpretační, ale opravdu je tak zžitý s tou rolí, že si myslím, že se zapíše, doufám, že se nám podaří a zapíše se tato jeho interpretace spolu samozřejmě s ostatními všemi postavami, které kolem něho krouží, se dá říct, ale nejsou zdaleka tak rozsáhlé a veliké, se zapíše do Zlatého fondu Národního divadla. Oh,
Leoš Janáček ve výletech páně Broučkovi přišel s takovou originální myšlenkou propojení kolika postav do postavy vlastně jedné, tím, že tři postavy vždy zpívá jeden zpěvák. A ten důvod proto byl takový, že Leoš Janáček nechtěl zobrazit izolovaně svět v Praze, ten realistický svět na Hradčanech, v té hospodě na Vikárce nebo u ní, potom svět na Měsíci a potom svět v 15. století, ale celé to chtěl propojit, aby to byla jakási jedna zvláštní halucinace pana Broučka, protože vlastně ty jeho výlety jsou jeho opileckými sny a on v těch snech potkával vlastně ty své známé zvykárky v úplně zvláštních, bizarních souvislostech. První půlce vy jste viděli dvě mé role. První je Málinka, která je mi velmi sympatická, protože v soukromí se mi říká Márinka, tak to je jenom malinký rozdíl. V té druhé části, kdy se Prouček ocitne na Měsíci, jsem Eterea, taková bláznivá jeho vysněná, která ho pronásleduje. A úplně na konci jsem Kunka. Mě je nejblíž Eterea, ta je bláznivá, strašně, ta se mi líbí. Ta opera, vlastně to zadání Janáček i Ostrčil chtěli, aby vlastně ten druhý díl nějakým způsobem reflektoval vznik tehdejší samostatné Československé republiky. Takže příběh, kdy pan Brouček se díky Leoši Janáčkovi ocitne napřed v naprosto surrealistickém prostředí Měsíce, a ta první část opery je vlastně takovou jakousi i hudebně valčíkovou, burleskou, naprosto jeden proud rychlého sledu tanců a hudby, ve kterém se těžko lze na poprvé zorientovat, ale ten dojem vlastně člověk nesmí posuzovat po jednotlivých frázičkách, ale jako celek, tak ten druhý díl je naopak, pokud použijí takhle na první slovo zatěžkané, tak to zní pejorativně, ale je to skutečně ta diskuse těch husitů a to přítomnost varhan a velkého obsazení chorálu a slavnostních zpěvů evokujícího setkání pana Broučka se světem husitů je opravdu úplně jiný svět. Tá výtvarná stránka je pre mňa vždy alfa omega a mala som teda to šťastie, že som mala po svojom boku výborných výtvarníkov, Simonu Vachalkovú na kostýmy a naozaj sme si chceli vyskúšať nejaký ako keby experimentálnejší prístup k tomu celému. A scénu navrhol Pavel Borák a nesmierne nás to proste spolu bavilo, lebo chceli sme vytvoriť niečo, čo by bola viac inštalácia než klasická scenografia alebo klasické kulisy. A tomu samozrejme zodpovedá aj to herectvo, pretože musíme hľadať iné prostriedky než tie klasické alebo popisné. Takže je to veľmi ťažká práca, ale dúfam, že výsledok bude stáť za to. Povídali jsme si o tom hodně dlouho s paní režisérkou, že vůbec i s panem dramaturgem Hučínem, že vlastně to samotné téma, že existuje nějaký český človíček, který se vlastně moc ani nezajímá, co se děje kolem a má zájem na tom spočítat, jestli mu platí nájemníci nájem a jestli má každý večer svých 9 piv u vikárky, na vikárce vypito, že také o něčem svědčí v dnešní době. Tak věřím, že to najde své diváky, především ta nádherná hudba, kterou Janáček toto dílo, jako ostatně všechny své opery, doprovodil.